tie rakety, tie krásne. Roman taký, ako by si to mňal odpustiť tady z 9-3 off. Roman Šmída opravdu, jak je hodně hravej. Tak, Ruda to našel. Šance na ten quad-up je dobrá. A myslím, že zbytek stolu se hodně pobaví tím, až Šmída otočí to 9-3 off. Pojďme. No, race to není, je to, je to call a Michal se tam přidá taky. Triple up. Tak já mlčím, jo. Tak, dobře, Olin, já se tady takhle dám Olíneček, jo, tak, pojďme. Báro, já vám verím, vy mi to tam dáte, toto bude triple up. Ještě raz prosím. Co má Michal z toho big blindu? Macek zahodil. No, tak Míša z 90 samozřejmě kolne. No, bude to mít ale dávalčík těžký, no, tři různé karty. Ale jako zase si to držej. Já faním a věřím Michalovi. Má do postupku hodně. Já si myslím, že Ruda by pro tu fun value měl vydržet. Jako. Už to jede do postupku, tady už opravdu kavalčík bude těžko, těžko udržet to svoje kákové. To Michal se bude checkshowovat, ne? Asi se to bude checkovat celou dobu, ne? No, je to hotovo, je to nac. Pro Michala šuhá. Tam by měl znova checknout. Asi jo, no. On zase možná se tam zaplul cenu ty devítky, no. Hlavně ale často bude mít takhle Michal tu pětku, ne? A možná jakýkoliv pár bude protektovat, ne? Nějaký dva páry. Osmičku se sedmičkou. Prosím, třeba Báro, ještě s nějakou. Prosím, Báro, jo, moji kartičku. Moji kartičku, dejte mi to tam, prosím, prosím, jo, já vám koupím jakýkoliv drink. Pojďte, pojďte. Tak bude to, si to úplně na ten stůl nám trochčinku utichne. Poslední z celebrit padla. No, Michal by mohl tady klidně čeknout a nechat zablafovat. Protože pokud sadí, tak, tak asi kol nikdy jako... Ty vole, to prostě... Šmída dobrovolně ukázal to 9-3 off, jo, když nemusel. To nepochopíš, že mu přijde straight, ty vole. To prostě... No, to celkem chápu, no.